beru Leona, si pohul šášku. Dobre, tak beru Ace. Nedělá problém. Uhušku. A co? Nebo dělám máchra. Já mám hard breach. Nemáš Dělám máchra, vole, tak má na chodbě, debil. Schumachera. Však Davide Schumachera. Ne, Davide Bajcošuk. Veronika. Z Kamerska. Jak to je Však dá. víc Však David skamuje ohry. A vojevůdce Milda. Pochcel Nic. se. Jaj, tak pojď hrát Breakpoint, ne? Nejdu. Dobré, tak prostě to koupila píčo, když to nechceš. Vidíme, nejsem. 12 seconds later. Ty to zapínej, Vlaďo. Hej, tak si nebo teď si řekl, že nejdeš. Zapínej. Jak drží Ty píču. koko. Kurvaný píču smalej. Tu je jeden. David, kurva, nemůžu žadu, že já. Tam je jeden. že to byl, vole, ne? To znělo, Celý den tady čekám na to, abych přišel Davida, vole, jak tam spíští, vole, morde do toho mikrofonu, kurva. Kašek, vole. Však má Claymoru ta slepá píča! Tohle si budeš stěžovat na tým, tenhle typek! Však Honza je otec. To jste nevěděli? Honza je To je tata. kokot. Honza je tata. Dopadli. Radíme prostě blbě. No tak dík, vy dva. Však já jsem napsal lety, když šel, nevím proč ne. No, to mluvím. Byl jsem sám Honzou. viděl jsem typka, že ještě žil, takže. Jsi zhulený, prosím tě, buď ticho. Jdeš, Vlaďo, nebo nejdeš? Ježišmarja, teď jsem řekl Vladánku, že to zapínám. Píčo, tak teď jsem přišel, tak odpovídej znovu, když se ptám. Dobré, ale jak mám vědět, že to nejsi? Mě nezajímá, more. Okay. Já jsem rozuměl lachtanku dokonce. Kámo, ty... Bobánek. Víš, jak se to, Vlaďo, říká? Buď slušně odpověz, nebo drž pisk. Však na které je tolik, proč ale když- nezahrajeme Little když- Company? Tu to nemáme. David, ty drž vůbec, ty jsi ale jediný. můžeme si to koupit. Když nás to Nebo kreknout. David, děláš mácha, vole, ale jsi jediný lanča, vole, s titulem paní z roku, vole. Pane bože, tady začíná být pořádně horko. Nemyslíte? To bych se slíkl. Ty Jasně. A druhý taky teplo, metr, vole. kilometr. A proč má hrát na čas, vole, když je tam druhý typek? byl mrtvej. Protože třeba zbývaly 3 sekundy do té doby, než by to vypuchlo, vole. Ty demente. Retivon nebyl mrtvej. Jsem byl sám, ne? Zbyval tam Nebyl. zbývali tam jeden typek Radim a druhý typek přítel, vole. Víc jich tam nebylo, bylo to 1v1, vole. Píčo, kde je? On vůbec nemí hrát. Nebyl zatím Robem vymrdanec! Píče, našel jsem starou flešku, no tak to ne. Kurva! Timing pojebaný. Tak oni furt jenom ping mi to vyskakoval, byl si spotnut, vole. Už já nevím, jestli tam mají centrálu kamer do piče nebo jak, vole. Však nehroď. Klidu. Člověk nemusí být tak vyhrocený, ne, Dick? Přijeli? Je tam, A ne. Kdy? Čtyři ke mně přijeli, jo. A já jsem Já? měl prostě lampu Jsem ti na úplně stole. pozdravil, že jsi řekl ahoj, já mé baby, nám šukal, dobré, čus. A tak. Čo, jsem soustředil, já bych mu musel pustit. Bere to. Vzal to. Nevidím, bohužel. Už utek. Nevadí. Je tam půl. Píče! Však on měl málo strašně ten Jackal. Prostě vymrdal jsem mu C4, vole. nejinteligentnější z Rumky, může Ta být Rumka. egoisticky. A mají tu Valkylu. Valkylu, ok. Jaj? Jak mi ho vzal? Jak jsi ho vzal? Kde jsi byl? David tam nabil. Aha. Jako. Ty čo, furt se tím, vole, jak koule v krku, abych to zachytil.
Já ho asi jako půjdu prdele, vole, já jsem to chtěl... Tady, a co bys tu zabil, ty kreténe? Červej, kurva! Jak se označovalo? Počkám. Nevím. Kryj mě šotku, ty demente. Na Kam schodech, šel? na schodech, na schodech. Dolů, nahoru? Nahoru, Dolů. nahoru. Do piče, já musíš rychle mluvit. Ač je z 1 HP. Což běhal rychleji. Běhadry, veďo, tak máš říct, vole, nahoru dole, vole, řekni mi schody. To je David, No. vole, co to můžeš Tak vždycky dát. radoval A drž piču, ty pedofile. A ukaž piču, bo ti jebnu, hej. Mám něco v krku, až hrajete sami, já se potřebuju napít. Už má nějaký koule v krku. Tak to už to Normálně to tam na YouTube, vole, paní z roku, vole, David Lanča, 2020. děláš prdel, že to nezelektrizovalo. Já mám dost. No ty jsi to povyšil na jiný level. To je spíš asi ta pošta, ale... Protože tady jsou sami seniori a musíš jim to říkat 3krát. No ano, to jsou vlastně. Já nejsem senior. Ne, vůbec. Kurva, já neslyším přes Davida. No, držte piču, bo zabij Však ani všechno. nemluvím, vole. Však nic neřek. Klíka, vole. To starý pičo děje, kamo. To jsou hlasy v hlavě. Já mám pocit, že začal masivní hysterii, ty vole. Kamo, Že se kamo. pedofil nevyjadří, vole. Honza už má hlasy. Já? v hlavě. Ne. Ty Šotek. pičo. Aha. Teda, Kamo, co? Hej, Davsona měl Něco, o čem nechte na nevím. pokoji, vole. Není venku, pičus. Tady je, tady je. Ty mu to pingneš, on se pojel do druhé strany, já mám dost. Honza tady. Je na to odpust. Stalo se to. Jo, vidím ho. Obejdi ho, obejdi ho. Obejdi ho. Jak to mám kurva obejít asi? Dělal to si prdel. Ne, on neobejdete, vole. A jak ho mám obejít asi? Pičo, vole, řeknu, ať ho obejdeš. Nevím si zbraně, to je prosím tě. A kdy? Kde víš to, kdybych ho obešel? Já mám dost. No já neudělám nic. Co jste to prohráli? Ale to je sociální. Nemůžu za to, že mám spoluhráče. Nemůžu to obejít. Já hlavně mluvím k Šotkovi, vole, a k tomu druhému blbečkovi, vole, ty jsi jako Kleška to zahrál dobře, ale nevím, co dělali ti dva tragédi. Mě vůbec nezajímáš, Davide, víš o tom? Můžeš si to hrát sám. Hry si to třeba, To je vole, tragédie, se vole. svým hovnem, co vysereš. Vždycky jak jsi strašně chytrý, ale tady jde vidět, že mozek je cizí, vole. Ty děláš, že jsi chytrý pokaždé. Vole, takže aspoň trochu rozumím na rozdíl od tebe. Jo, rozumíš. Tak hlavně, že ti tam teammate pinguje, vole, hráče a tebe zabije. Jo, nikdo nepingl. To, ty jsi ho měl pingovaného na stříbrném podnose, vole. A o tom borcovi, co mu radím pingne doleva, on se podívá doprava a zdechne, o tom ani nemluvím, vole. On se podíval na mě. Kamo, Šotek, Ne, ty jsi ne, ne, největší. ne, Šotek, když hraje s Davidem, to je něco, jak když KDB hraje s Kurtoasem, vole. Ček. Jak Co? tohle mohl za- Katy Perry hraje s Kurtoas.